Slibovala jsem výlet do Beskyd, kde včera večer odstartoval extrémní maraton. Závod, který trvá už zmiňovaných až 30 hodin, pořádá horolezec Libor Uher. Těsně před startem ho vyspovídal kolega Jiří Loučka. Zajímalo ho třeba, jaké novinky letošní ročník přináší. Letošní pátý ročník Beskydské sedmičky bude průlomový. Letos vlastně jako první rok jsme přišli s novou vlastní časomírou, od které máme všichni velké očekávání a já už z toho vlastně týden nespím, protože je to opravdu složité zajistit měření vlastně 100-kilometrového závodu s celkem asi z 20 míst, kdy vlastně kontroly máme v lese skryté, máme kontroly na vrcholech, na všech spodních občerstvovacích stanicích. Teď se snažíme navíc ještě, aby všechny kontroly byly pokud možno online, aby se k těm výsledkům dostali nejen závodníci, ale i samozřejmě rodinní příslušníci doma. Takže se snažíme přenášet ty data přímo z lesa, takzvaně do výslednice. Máme novou trasu, takže letos poprvé jde vlastně celé startovní pole, včetně hobíků, hobíci ochutnají sestup do řeky a doufám, že to přežijou, protože ten je opravdu extrémně náročný. Pokud mám srovnávat ty ročníky, tak my se snažíme jít neustále nahoru, vylepšovat vlastně všechno to, co nám jakoby skřípalo nebo co chybilo k dotažení, tak se to snažíme neustále zlepšovat. Neustále nám teda stoupá počet pořadatelů, takže první ročník jsme dělali ve 40 lidech a teď jich máme skoro 200, takže je to problém i tady tohleto ukaučovat. Zájem o Beskydskou sedmičku jde nahoru, což nás samozřejmě těší, ale bohužel už od druhého ročníku, od třetího ročníku už jsme si dali strop a máme limit 3000 závodníků a vlastně roste nám vlastně zájem o to, takže jsme schopni díky tomuto zájmu i podporovat charitu a vlastně sirotky z Prahy postižené z Českých Budějovic, důchodce z Vízovic. Běžci už jsou tedy na trati a dokonce ti nejrychlejší z nich by se mohli blížit do cíle. Kam se vypravil náš kolega Jiří Loučka a právě proto, hezký den, se tě zeptám, jestli už někdo doběhl. Dobré dopoledne odsud z náměstí ve Frenštátu pod Radoštěm, kde je cíl letošní Beskydské sedmičky, tak jako v loňských letech. První, ti nejlepší z více než 3000 závodníků by tady do cíle mělo dorazit už během půl hodiny. Moto letošního závodu bylo 95 kilometrů, které tě změní život. Sportovce a amatérské závodníky čekalo sedm nejvyšších vrcholů Beskyd. A se mnou už je tady jeden z členů pořadatelského výboru letošní Beskydské sedmičky, Marián Žárský. Dobré dopoledne. Zhodnojte letošní ročník závodu. Tak letošní ročník závodu, věřím, že se vyvíjí dobře, hlavně nám přeje počasí, to je nejdůležitější. Nevím, jak to Libor Uher dělá, ale vždycky vyjde počasí, takže je to paráda. Pravda je, že trať je možná nejextrémnější v celé historii a to proto, že vlastně výdatně pršelo. Takže máme informace, že samozřejmě na některých úsecích je hodně rozbahněno. A my na hodnocení je možná ještě příliš brzo, protože teďka čekáme vlastně na ty první a budeme vítat závodníky tady v cíli ve Frenštátě pod Radoštěm až vlastně do brzkých ranních hodin v neděli. Takže zatím si moc hodnotit netroufám, ale věřím tomu, že závodníci budou spokojeni. My, pořadatelé, samozřejmě máme stres, chceme, aby všechno vyšlo co nejlépe a doufám, že se to podaří. Jaký byl o závod ve srovnání s loňskými ročníky zájem? Já mám pocit, že ten zájem je čím dál větší a pravda je, že ta naplněnost toho závodu byla za dva měsíce od vlastně vyhlášení začátku registrace, takže my vyhlašujeme vždycky začátek registrace v lednu a prakticky v únoru už jsme měli plno, takže opět 3000 závodníků a to je strop, protože Beskydy ani nechceme, aby více závodníků vlastně na Beskydskou sedmičku chodilo, protože Beskydy by trpěly. A proč se letos běží jinou trasou? Letos se běží jinou trasou, no to trošku souvisí s tou předešlou otázkou, protože popravdě řečeno jsou tady určitá ochranná pásma, jsou tady určitá omezení, takže třeba na Travný se právě nejde nahoru, teďka byla na poslední chvíli změna na Ropici, ale my se snažíme ve spolupráci s ochranáři vyjít maximálně vstříc právě ochranářům, protože je důležité říct, že závodníci se pohybují v největší chráněné krajinné oblasti v naší republice a ty Beskydy jsou krásné právě proto, že mají
mají možná i zvýšenou ochranu. Pravda je, že takový, když to řeknu, záhul, jako je Beskydská sedmička, tak samozřejmě na té přírodě možná nějaké stopy zanechá, ale pravda je, že my se snažíme maximálně s ochranáři spolupracovat a tím pádem proto ty změny. A když se běží jinou trasou, může to mít vliv, nebo jaký to má vliv na výsledný čas? Může být kvůli tomu ten závodník mít ten výsledný čas horší nebo lepší? No je to pravda, když je samozřejmě trať delší, tak výsledný čas může být horší. My můžeme říct, že ten rozdíl mezi kategorií sport a hobby se nám teď v délce trati, nemluvím o náročnosti, ale v délce trati se nám zmenšil na necelé 3 kilometry, což nikdy vlastně nebývalo, takže hobíci teďka jdou vlastně nejdelší trasu a dá se říci, že z hlediska délky trasy už se to dá srovnat i se sportáky. No a samozřejmě hlavně v té kategorii hobby to může mít vliv na čas. A pro koho je ten závod vlastně určen? O profesionály, anebo se přihlásili hlavně nadšenci adrenalinových běhů? Tak, pokud bychom to brali z toho kvantitativního hlediska, to znamená počtu, tak jednoznačně hobíci vedou, co se týká počtu přihlášených. A to je ta masa, která dodává Beskydské sedmičce takovou, bych řekl, tu masovost a řekněme takovou tu srdcovou záležitost. A tu výbušnou energii tomu dodává právě těch cirka 800 profíků, kteří jsou přihlášeni. A samozřejmě zase tady máme špičku a budeme se těšit. Ti hobíci, to je zase skupina, která, Libor Uher to dobře řekl, jsou to lidé, kterým mnohým z nich Beskydská sedmička změnila život, protože je vlastně přinutila změnit svůj životní styl. Ono ujít na jednou 90 kilometrů s takto extrémním převýšením není vůbec jednoduché a pravda je taková, že vy musíte trénovat, dlouhodobě upravit svůj nějaký životní režim a takových lidí dneska v republice už jsou stovky, možná i tisíce, kterým právě 95 kilometrů změnilo život. A jak je závod zajištěn po stránce bezpečí závodníků? Bezpečí závodníků samozřejmě spolupracujeme se záchranáři horskými, to znamená záchranná horská služba Beskydy, ti nám velice pomáhají, jdou nám maximálně stříc, pan Pavlica je úplně zlatý člověk, takže tam se to je neodiskutovatelné. Máme k dispozici dvě sanity záchranné zdravotní služby, no a pochopitelně celou řadu pořadatelů a každý pořadatel má na krku, jestli můžu ukázat, i závodník, taková důležitá, nebo na krku, závodníci taky tato čísla mají, jsou to důležitá čísla, kde je i helbling, takže závodníci musí opravdu nějakým způsobem mít tohle na paměti. No a nejdůležitější je povinná výbava. Jak říkáme, u těch extrémních závodů musíš hledat pomocnou ruku na konci svého ramene, to znamená, proto my klademe tak velký důraz na povinnou výbavu, která musí být právě kvůli bezpečí závodníků. A co je v součástí povinné výbavy? Co jste doporučili? Povinné výbavy, tam bych mohl číst tady z toho, víte co, teď si mě dostali, úplně naspaměť to neznám, ale budu teda. Určitě jsou to dvě čelovky, určitě je to nabitý mobilní telefon, máme tam alufolii, máme tam pláštěnku a další prostě věci, které samozřejmě ti závodníci už dostanou v instrukcích, co je potřeba. Ta povinná výbava se samozřejmě kontroluje i v průběhu závodu a je to nekompromisní, jestliže není kompletní povinná výbava, je automatická diskvalifikace. A jaká jsou nejčastější zranění závodníků? Tak nejčastější zranění. Vzhledem k tomu extrémnímu převýšení, které Beskydská sedmička skýtá, tak samozřejmě největší nápor je na kolena. Takže opravdu trpí kolena, trpí kotníky, trpí nohy. Jsou to potom pády, jsou to různé úrazy způsobené právě na tom kluském terénu, protože jsou to extrémní přeběhy. A když jsem se bavil tady s Vabrouškem minule, tak říkal, já běhám v Jizerkách, já jsem netušil, že tady jsou třeba skoro hodinové seběhy. To se mi vůbec nechtělo věřit. Opravdu je to tak. A na těchto úsecích právě třeba po tom deštivém počasí může dojít právě k těm krizovým situacím, takže samozřejmě jsou to nejčastěji odřeniny, vymknuté kotníky, kolínka trpí a podobně. A co je nejčastější problém závodníků? Mají vhodnou obuv, oblečení pro tak náročný běh? Už se to tak nevyskytuje, jak se to vyskytovalo v minulosti, ale hlavně u té kategorie hobby, protože ti sportáci už vědí, ale u té kategorie hobby šlo vidět, že se do toho pustili lidé, kteří ještě úplně dokonale neznají své tělo a taky nemají potřebnou výbavu z hlediska, řekněme, toho outdoorového oblečení. Proto tady například opravdu naším partnerem je Adidas, který ještě tady prodáváme vlastně špičkové oblečení od nich, kdy si můžou dokoupit, ale pravda je ta, že opravdu někdy oni si myslí, že to je procházka růžovým sadem a pak to dopadá velice nepříjemně, nelze tohleto ujít v kristuskách. A kam chcete závod posunout příští rok? Jaké chystáte změny?
My se teď budeme soustředit na dokončení tohoto ročníku a změny uvidíme, jak se ověří teďka, nebo jak se osvědčí nový systém, který teďka tady zkoušíme ohledně čipů. Určitě to budeme chtít vyladit a my si vždycky ty změny necháváme jako překvapení, takže já zatím nebudu mluvit, jaké chystáme změny do příštího roku. Teď ještě Běskytská sedmička běží a samozřejmě budeme velice rádi, když se nám podaří zvládnout tento ročník a určitě něco vymyslíme. A no a my stále čekáme na až přiběhnou první ti nejlepší závodníci letošního 5. ročníku horského maratonu Beskydská sedmička a zůstáváme i nadále tady na náměstí ve Frenštátu pod Radhoštěm.